Dokument je podľa skutočných udalostí. Prosím, nerobte si z neho srandu. Ďakujem. Ahoj, asi se ptáš, proč zrovna dokument. No, sám nedokážu popsat moji náladu a vizi v posledních několika měsících až letech. Jednoduše bych to popsal jako jeden velký horor. Ti, kteří dostali tento dokument, tak buď napsali na profil Svekvé, a nebo jen chtěli kontaktovat Sveka na sociálních sítích a na projektu Ghostly. Nuže, tento dokument berte jako vyjádření k tomu všemu, jelikož slovy a zprávami v DMS bych to nedokázal vyjádřit. No abych začal nějak, ahoj, já jsem Svekvé a pod touto přezdívkou vystupuju už 6 let na internetu a několikrát se tato přezdívka prolétla celým světem a celým internetem. Need to trip out on no acid. My booze don't need nobody. Here I come. Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy. He do the wee woo because he have to go in front of the truck. She said she was 12! Joseph? A cože vlastně dělám za práci? Jsem multimediální skrytá celebrita, producent, zvukový inženýr, digitální a vizuální designer, prakticky dělám veškerou grafiku pro klip. It's something more, Gaja. Zní to dobře, co? No bohužel mám i problémy v životě a poslední dobou jde na mě poznat asi můj největší problém, a to je moje charakterová vada, porucha mého charakteru a neb to, co měl třeba Marve X. Proč jsem se pokusil o sebevraždu? Marve X. Mám už nějakou dobu halucinace, vidím v hlavě i vidiny, že přicházím o své nejbližší přátelé, což se ukázalo, že se to stávalo i realitou, cítím se v životě více osamocený a když se chci zeptat někoho, tak buď mě pošle do prdele a nebo mu nenapíšu vůbec, abych někoho neotravoval. Poslední dobou žiju v pouhém hororu, kde vidím jen černo a vždy se probudím s pocitem viny, že jsem všem mým bývalým kamarádům ublížil a hned začnu plakat. No. Dobou žiju v pouhém hororu, kde vidím jen černo a vždy se probudím s pocitem viny, že jsem všem mým bývalým kamarádům ublížil a hned začnu plakat, což trvá většinou do konce dne a každým dnem se to opakuje víc a víc,
a už se více distancuju od lidí kvůli mým tendencím psát a mluvit o depresivních věcech, což se snažím zabránit v tomto říkat a psát o tom. Bohužel ne každý má dobrý život, ne každý si užívá svůj život a já jsem součástí toho všeho, už tak jsem se dokázal pohádat s některýma lidma, už tak jsem hned několikrát zničil přátelství a to, co já udělám nějakému člověkovi, to budu mít v hlavě hodně dlouho, kdo ví, ten ví. I don't know. When people say socialize, what do they mean? I've got no friends. It's almost unbearable, isn't it? The feeling of being all alone. I know that feeling. I've been there, in that dark and lonely place. But now there are others. Other people who mean a lot to me. I care more about them than I do myself. And I won't let anyone hurt them. Listen, you son of a bitch! What the fuck's your problem? You get in my face that I'll beat your goddamn ass, you son of a bitch! You piece of shit! You fucking goddamn motherfucker! Listen, fuckhead! You have fucking crossed the line! Get that through your goddamn fucking head! Stop shooting your mouth off, stop pushing your shit! You got that? You goddamn son of a bitch! Proto se snažím spíše být více tichej a rád si spíše víc píšu s lidmi než povídám, ale někdy se musím vypovídat o mých problémech. I can't scare me with this. Ice upon Fuck you. They were reunited right before the end. Fuck you, asshole. And finally, you, my friend, haven't even thought about buying Spotify Premium. Want a break from the... Většinou to stejně nikdo nechce slyšet. A pošle mě do prdele s mýma problémama. Taktéž se mi hned několikrát stalo, že jsem pokazil spoustu kamarádství s lidmi, které jsem vnímal jako mé nejbližší jen kvůli tomu, že jsem kokot a musím psát sračky. Omlouvám se všem lidem za to, co jsem způsobil a za problémy. Kdybyste si chtěli vybít zlost na mě, tak můžete a strašně moc děkuji Diovi a Claireovi. Tento dokument berte jakkoliv, pauza mi končí asi 12.7.2024. V případě, že už vám nikdy neodpovím, tak jsem vás měl rád a v nebi si budu vzpomínat na lidi, které jsem měl strašně moc rád. Chtěl jsem jen člověka, o kterého bych se staral dobře a teď už nemám ani kamarády. People show you who they really are.
Ladies and gentlemen, we got him.